Nazdárek, takže vítejte u dalšího videa. Předem, než to video začne, tak bych vás poprosil samozřejmě o nějaký like, odběr a pokud vás to zaujme, tohle jídlo, tak samozřejmě to nazdílejte i kamarádům, protože čím víc tady bude lajků, čím víc lidí to uvidí a čím víc to přinese odběratelů, tak tím samozřejmě budu mít motivaci sehnat nějaký další. A jelikož to nejsou úplně levné věci a nedá se to taky občas úplně lehce sehnat, tak prostě něco za něco. V tomhle videjku se podíváme na francouzský MRE 24-hodinovou dávku. Měly by tam být dvě jídla a budeme se mrknout na balení. Jedná se vlastně o menu 4. Co všechno tam je, to vidíme tady. Já to tady takhle pěkně projedu, můžete si to stopnout, přečíst. A já to jdu rozbalit a pomalinku to budu postupně vykládat. Tak, vlastně jsem vlastně teďka z toho ten obal, je to trošku vidět i líp, co tam je napsáno. Jak vidíte, trvanlivost je docela velká, až do 2025. Rozbaluje se to úplně jednoduše. Tadyhle máme takhle toto. Jo, otvírá se to tak, že tady takhle odtrhnete v podstatě tu pásku a jdeme se podívat, co všechno je vevnitř. Tady jako pěkně otevřu. Tak co tady vidíme nahoře? Mysli snídaně s čokoládou XXL energická. Jak se to připravuje? Jo. Stačí teda zalejt jenom studenou vodou, 100 ml. A máme takovouhle zajímavou snídaní. OK. Co pak je tady to? Polívka. Soupe. A jaká je? Píšou to někde? Nepíšou. Je francouzský a francouzský neumím, takže polívka neznámého. Neznámé příchuti. O, ty vado. Co to je? Brskvev. Takže nějaký broskový džem. To je super. Tady máme nějaký drink. Izotonický s nějakou příchutí, jo, strawberry mint, to já můžu, to já rád. Jo, tady máme takhle kapesničky, co k tomu dávají. Tady máme takhle nějaký balení kávy, čokolády a tak dále. Zkusím to rozbalit. Tak se mi to podařilo rozbalit. Máme tady teda takhle dvě balení kávy. Instant tea, předpokládám, že bude čaj. Příchuť tady na tom nikde nevidím, opět je to asi francouzsky na tom napsáno. Tady je, jo, cukr, sůl, pepř, tady máme takhle dvakrát a instantní čokoládu. Tyvado, to je hodně těžký luxus jako na MREčko. Máme tady takhle balení sušenek, s tím, že tam jsou vlastně dva druhy. Já myslím, že jo, tři druhy. Normální, jakoby solený, cereální a čokoládový. Všechny tři druhy jsou vevnitř. Můžu to zkusit i rozbalit, tak to vidíte. Máme to opět balení docela takhle zajímavě. Jo, já nechci to nějak poznat, ale máme tady teda klasické sušenky, takhle s čokoládou, na to se hodně těším, a cereální. Je to taky hodím stranou. Tady máme, je, takovou malinkou nějakou sušenku. Taky zajímavě, je za star. A druhou, nějakou z příchutí hrušky, to byla nějaká mysli tyčenka malinká, nebo něco takového. Těžko říct, ne, nějaký gel, taková hmota, zajímavé. Máme tady 70% čokoládu. To by šlo. Opět nějakou malinkou tu Combat Fuel, banáne, je, banány já moc takhle nemusím v těch sušenkách. A to podle toho je nějaká mysli. No, nougat s tím, s ovocem. Pěkný. Tady máme nějakou takovou konzervu, nějakou paštiku.
Pater de foie de voile superior. Absolutně netuším, co to má být za paštiku, opět se to asi budu muset potom dogooglit. A máme tady ještě jednu. Nějaký karamel, to vypadá nějaký desert teda. Myslím, to má tady paštika nebo desert. Těžko říct. Máme tady takhle vařič s tabletama. Tady vidíme návod, jak se má vlastně rozložit a tak dále. Tady máme jedno hlavní jídlo, což jsou nějaký ton piperáde. Jsme nějaký tuňák nebo něco? Ton. Absolutně netuším, opět anglicky to tady není, to je jenom francouzsky, nečekaně u francouzského jídla. Ale to je pro nějakého tuňáka, jestli nějaký bulgur, nebo co to je těstovinu toho, těžko říct. A lasagne v konzervě, ty budou luxusní. OK lidi, tak to jsme takhle prohlídli, to je mere. Pokud vás to teda nějakým způsobem zaujalo a chtěli byste nějaký další díl, tak jak jsem říkal, dejte odběr, like, nějaký ten komentář napište a tak dále, sdílejte to lidem. Když to bude mít nějaký slídnutí zajímavý, tak já seženu další a můžeme se podívat, co se nachází v jiných MRE. S tím, že tady ten unboxing je prostě jenom unboxing, ne ochutnávka. A ve chvíli, kdy bude nějaká příležitost ty věci ochutnat, tak ještě samozřejmě tady toho samého balíčku já udělám ochutnávku. Nevím, jestli do té doby zbyde úplně všechno, jestli něco do té doby sežeru, tak vám aspoň řeknu, jestli mi to chutnalo nebo ne. Takže díky moc všem a u dalšího videa, čau.